Hello there, tady Harris Wars, známý hráč CZ. Mám pro vás dosti špatnou zprávu. Můj Minecraftový svět byl zrušen na naší survival sérii s Creator. Z důvodu, že jsem si tam přidal mod na nový zvířata a ona se tak trošku upravuje generaci světa, nebo se tam něco posralo celkově. A přišel jsem o svět, nemůžu se tam napojit. A když se tam napojím, jde to na jedno FPS, nebo dvě, záleží kam se podívám. A hlavně mě štve v tom, že jsme tam momentálně byl v natáčecím dnu 12. A překonali jsme den 256, 257 a já bohužel ty videa vydávat nebudu z toho prostě, co mám přetočený. A začneme na novo a lépe, a aby to bylo rychlejší, protože když já se takhle otevřu a podívám se, tak mám tu momentálně 6 videí z toho, které mají dohromady něco přes 2 hodiny. A to bylo cca těch 70-80 dní. A trvalo to, protože jsem jako blbec pozdě začal s Kratem, protože jsem spíš hledal to místo, hodně jsme se stěhovali, takže já tu novou sérii budu dělat na jinačí verzi Minecraftu. Ne na 1.20, ale buď na 1.16.5, anebo 1.12. Z důvodu, že se tam můžu hodit Optifine a bude to strašně plynulé. Já momentálně mám rozhraný takový středověk survival. Kdyby se vám líbilo, můžeme v tom pokračovat nebo natáčet. A nebo vy sami můžete do komentářů napsat, co byste chtěli za novou survival sérii. A tady je jeden problém. No, problém. Vám, vy se podíváte maximálně na jeden nebo dva díly. Jako se tady zase kamery, protože jsem si zavíral Google Chrome. Se podíváte na jeden, na dvě epizody a potom to zase bude chcíplý jako všechno, co dělám na kanále. Takže mám prosbu. Pokud chcete, hlasujte si pro to. Napište v komentářích, co byste chtěli za sérii. Je mi jedno, že to bude nějaký modpack. Eralcraft, The Pack 1.12.2, nějaký čarovný Minecraft, Hexit, Brexit, Hexit a ten druhý, nebo jako je spoustu modpacků. Můžete dát prostě do komentářů nápad na nějaký modpack nebo něco, co byste chtěli vidět, a já nad tím přemýšlím. Dám tomu týden. Když vydáte komentář, tak týden bude mít životnost. Jakmile na něj uživatel dostane srdíčko, znamená to, že vyhrál. Takže já děkuju a my se uvidíme u další produkce. Čau.